50. letech byl založen tajný vojenský výzkum s názvem MK Ultra. Jehož cílem bylo naučit se ovládat lidskou mysl. V 70. letech se informace o výzkumu dostaly na veřejnost a program musel být ukončen. Neoficiálně ale program stále běžel pod záštitou organizace s názvem Spider Technologies s cílem vyvinout nejmocnější zbraň na celém světě. My jsme VICE, nezávislá mezinárodní organizace působící na nejvyšší úrovni utajení, která má za úkol chránit svět před nebezpečím. Před pár dny jsme obdrželi tajné dokumenty od bývalého pracovníka doktora Hanse Bergmana. Podle těchto dokumentů SpiderTech úspěšně dokončil vývoj nového viru. Ten se váže právě na mozkové buňky. Virus byl distribuován podzemní vodou a v tuto chvíli přibližně 20% světové populace je již infikováno. Virus je momentálně v neaktivní fázi a k jeho aktivaci dojde pomocí audiosignálů šířeným přes mobilní telefony. Násilí, politické názory, nákupní zvyky. Lidé mohou být ovlivněni téměř v každém rozhodovacím okamžiku. V následujících hodinách SpiderTech vyšle aktivační audiosignál a převezme kontrolu téměř nad celým světem. Abychom je zastavili, spustili jsme operaci Mindfall a vybrali si vás jako tajné agenty. A tady je vaše mise. Jděte po stopách Bergmana a najděte tajnou podzemní budovu. Hackněte hlavní server a zastavte aktivační sekvenci. Myslíme si, že Bergman dokonce vyvinul antivirus. Najděte ho a aplikujte pro uzdravení populace. Podle toho, co víme, Bergman v tomto městě uschoval a zabezpečil tajné dokumenty, které by vás měly dovést až do skryté podzemní budovy. Tento action pack vám může v mnohém pomoci. Navíc nad sebou budete mít zkušenou velitelku, která vám pomůže na vaší misi. A nikomu nevěřte. Hodně štěstí. Přepínám a končím.